Jáma do temnot. Den první. Jmenuji se a nemám tušení, co se tu děje. Vše, co vím, je, že nemůžu nic udělat. Pokud tohle někdo poslouchá, alespoň vím, že jsem tu nebyl sám. Nemám ponětí, jak jsem se sem dostal a nevím, jak jsi se sem dostal ty. Nemám co dělat a tak tohle nahrávám. Nic o tobě nevím, ale jestli skončíš jako já, jednoho rána se probudíš v místnosti, která ti není povědomá. Nevím, jak se to stalo. Prostě nevím. Možná jsem moc pil. Zkoušel jsem několikrát otevřít dveře, ale je to nemožné. A proč je klika od dveří tak chladná v porovnání se zbytkem místnosti? Nevím. Nevím, jak je to s tebou, ať už si kdokoliv. Nemůžu říci, že se cítím přímo nepříjemně. Myslím, že jsem tu kolem 2 dnů. Nejsem si jistý, jak rozeznat čas. Okna jsou tu strašně zamlžená a stejně studená jako ta klika u dveří. Nemůžu tu mlhu setřít, je na venkovní straně okna. Televize nefunguje, i když je zapojená do zásuvky a světla fungují. Nevím, proč to tak je. Alespoň jsem na stole našel pero a tenhle sešit. A jelikož za mnou nikdo nechodí a nemám co dělat, aspoň si můžu tohle všechno sepsat. Aspoň ta postel je pohodlná. Jídlo taky není špatné, ale jak se sem dostalo? Den druhý. Další den na tomhle místě. Probudil jsem se a byl stále na tom stejném místě. Chvíli jsem zkoušel křičet, aby někdo přišel a dostal mě odsud, ale nikdo nepřišel. Zkoušel jsem přiložit ucho k oknu a ke dveřím, ale nic jsem neslyšel. A okna jsou stále tak studená. Nakonec jsem teda snědl jídlo na stole. Je toho vždy víc než dost a je zase dobré. Myslím, že nesem jedl krutý sendvič, bylo to výborné. Ale krom sezení, zírání do stěny a sepisování, stále nemám co dělat. Den třetí. Když jsem šel do koupelny, uvědomil jsem si, že voda musí odněkud přicházet a někam taky odcházet. Ale kam? To nevím. Nevím, kde sakra jsem, nebo jak se odsud dostanu. Z nějakého důvodu jsem se začal cítit znecitlivěle, ale popravdě s tím nic moc nedělám. A tak jsem si na chvíli lehl na dřevěnou podlahu, dokud mě nezačaly bolet kosti a já se musel zvednout. Konec konců, bolest je lepší, než necítit nic. A dnes jsem měl nějaký druh salátu. Den čtvrtý. Minulou noc jsem se rozhodl zůstat tak dlouho vzhůru, jak jen to bylo možné, abych viděl, jak se sem jídlo dostává. Povedlo se mi vyhnout se spánku. Když jsem rozsvítil světlo, na malém stolku bylo jídlo, jako tu bývá vždy. Přísahám, že jsem něco viděl, jak se pohybuje ve tmě. Potřebuji zůstat v klidu. Prostě v klidu. Teď půjdu spát. Den pátý. Chystal jsem se znovu něco sepsat, když jsem uviděl něco na zemi. Byl to kousek barvy ze zdi. Neviděl jsem, odkud se to bere, tak jsem se pokusil odsunout stůl a tam jsem našel místo, kde se malba odlupovala ze zdi. Trochu jsem z ní sloupnul. Jídlo dnes nebylo dobré. Den šestý. Moc jsem v noci nespal. Stále jsem slyšel divné zvuky, něco jako šepot a tiché tupé údery pod podlahou. Přísahám, že jsem znovu viděl ty rysy ve tmě. Ale když jsem rozsvítil, na stole, na deskách, na židli, nikde nic nebylo. Když jsem se probudil, jídlo bylo zase na stole. Opět nebylo moc dobré. Začínám šílet nudou a Tohle mě vyděsilo. Televize se najednou sama zapnula a po obrazovce běhla statika. Byl jsem k smrti vyděšený a odpojil jsem ji ze zásuvky. Ta pitomá věc nefunguje, když ji potřebuju, a teď? Den sedmý. Možná je to jen kvůli světlu, ale zdi se zdají být špinavější než obvykle. Předtím jsem si toho nevšiml, ale rohy tapet se odlupují a sem tam vidím odřeniny. Předtím to vypadalo čistě. To stejné je v koupelně. Prach a špína je na umyvadle i na toaletě. I když si nedokážu vybavit, co to je, tohle místo je cítit jinak.
Nemůžu se ho dotknout. Každou chvíli slyším zvuky škrábání a posouvání. Začalo mi to lézt na mozek. I jídlo je horší. Jedl jsem nějaké mleté brambory. Skoro jsem se pozvracel. Je mi zle. Den 8. Zvuky jsou hlasitější. Myslím, že slyším šepot. Bojím se jít spát. Musí tady být cesta ven. Prostě musí. Zkoušel jsem vyrazit okno židlí, ale židle se rozbila. Její vnitřek se hemžil termity a hmyzem. Den 9. Na obrazovce televize je prasklina. Ta tam předtím nebyla. Den 10. Podíval jsem se na místo, kde se barva odlupovala a uvědomil si, že tam špína není. Strhl jsem ze zdi více barvy a našel dřevěnou desku. Všechno ostatní je tapeta a beton. O co tady jde? Jídlo je tak hrozné, že jsem vyklopil obsah žaludku poté, co jsem snědl nějaké hnusné zelené věci. Je mi opravdu zlé a bojím se. Zvuky jsou hlasitější. Přísahám, že jsem viděl něco pohybovat se za oknem. A prasklo to a televize je rozbitá a zápach je silnější a nemůžu myslet. Bože, zdi. Zdi hníjí. Už to nemůžu vydržet. Potřebuji odsud vypadnout a myslím, že to jídlo bylo otrávené. Prkno je jediný únik. Vyrvat prkno, potřebuji utíct. Nemůžu vydržet, musím otrhnout to prkno. Proč mi krvácejí nechty, to bolí. Bolí to sepisovat. Potřebuji kopat, nechci spát. Příliš hluku, příliš tmy, příliš děsu. Už si ani nepamatuju svoje jméno. Jak to bylo? Někam jsem je psal, někdo přišel a přeškrtal je. Napsal jsem na začátek vůbec kopání, škrábání. Je to duté škrábání, musím vypadnout zápach. Je strašný a zdi vypadají, že krvácejí. Krvácím z nechtů, bolí to. A mám takový hlad, že jsem snědl ten jed a donutil se nezvracet a nespal jsem jak tak dlouho, já nevím, protože slunce tady nesvítí. Nepojmenovaný den. Usnul jsem a vše bylo pryč. Zvuky, špína, krev, všechno. Je to tak, jak to bylo předtím. Až na tu díru. Prkno je pryč. Je tam prostě jen díra. Hladká, kulatá díra. S prázdnou temnotou uvnitř. A smrdí. Zápach je stále silný a já vím, co to je. Vím, co je ten příšerný zápach. Co přichází z té díry. A jsem vyděšený. Ale nesmím být vyděšený. Jídlo je dobré. Ale nemůžu ho jíst. Postel je pohodlná, ale nemůžu v ní spát. Jdu do té díry. Musím najít cestu ven. A doufám, že ji najdu. Doufám, že najdu tu cestu ven. Pokud tohle posloucháš, následuj mě do té díry. Následuj mě do té jámy. Zápach mě štípe na kůži, jako hemžící se mravenci. Nevím, kam vede, ale všude je lépe než tady.